Hlavní město České republiky Praha a především historické centrum patří ke světovým unikátům zapsaných na seznamu UNESCO. Jeho perlou je secesní památka Obecní dům. Najdeme ho na místě bývalé rezidence českých králů, Královském dvoře, hned vedle Prašné brány. Obecní dům byl také svědkem vyhlášení samostatného Československa v roce 1918. Tudy kráčely české dějiny. Dnes zde potkáváme ty nejlepší firmy a osobnosti. Zde, v reprezentačních prostorách Smetanovy síně, vyhlásila panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších Lady Pro a Gentleman Pro. 1. prosince 2023 právě tady obdrželi vyznamenaní své diplomy. A já tuhle soutěž vidím jako zásadně vlasteneckou, protože všichni, jak tady sedíte, svojí mimořádnou prací děláte pro tuhle zemi to nejdůležitější vlastně, co potřebuje. Aby ona mohla existovat, prosperovat a nabídnout svým občanům to nejlepší, co jde. Asi nejdůležitějším cílem soutěže je ocenit a pro širší veřejnost zviditelnit nejlepší české firmy a osobnosti napříč mnoha různými obory. Mezi nejlepší české firmy patří společnost Concierge Medicine Europe, která zářila v kategorii dynamický růst a stabilita. My vám s radostí firmy této kategorii rádi představíme. Concierge Medicine Europe SRO poprosím zakladatele a generálního ředitele Wolframa Schleutera. Concierge Medicine Europe SRO je první prémiová klinika v Evropě, která kombinuje skutečnou concierge medicine s medicínou životního stylu. Osobní lékaři se starají pouze o 650 pacientů, což zaručuje skutečně personalizovanou medicínu i garantované termíny v akutních případech. Posláním je udržet pacienty zdravé, aby mohli žít déle pomocí prevencí a zvrácením chronických onemocnění. Klinika má více než 30 specialistů. Každý z našich osobních lékařů se věnuje maximálně 650 pacientům ve srovnání 2500 pacienty, které ošetřuje mnoho praktických lékařů. Více než 30 specialistů poskytuje pod jednou střechou širokou škálu ambulantní péče. Od pediatrie, dermatologie, kardiologie, otolaryngologie, oftalmologie, ortopedie, gynekologie, rehabilitace až po urologii a endokrinologii. Chceme pomáhat našim klientům nejen, aby byli dobře diagnostikováni a léčeni, ale aby se nemocem vůbec vyhnuli. Proto naši lékaři a specialisté kladou velký důraz na prevenci. Na zdravém životním stylu mohou pacienti pracovat s naším lifestyleovým koučem, který jim pomůže dosáhnout cílů, které si sami stanoví. Nic z toho, co jsem právě zmínila, by nebylo možné bez úžasného týmu mých kolegů, zdravotních sester, zdravotního bratra, týmu naší recepce a administrativní podpory a tímto jim velmi děkuji. Pro mě jako pro lékaře, ale i pro mé pacienty opravdu radostí, když se změnami životního stylu, které můžeme pozorovat výrazné zlepšení jak zdravotního stavu, tak laboratorních výsledků a tím pádem výrazné zlepšení jeho prognózy do budoucna. V oblasti lifestyleové medicíny jsme průkopníkem České republice v komplexnosti přístupu, který máme. Já sama jsem reprezentantem České republiky v ELMO, Evropská organizace lifestyleové medicíny, a Concierge Medicine je centrem excelence lifestyleové medicíny. Ve složitých případech pomáháme našim klientům najít nejlepší řešení jejich zdravotních potíží s pomocí expertízy nejlepších odborníků ze zahraničí, takzvané second opinion. Zakladatel společnosti Concierge Medicine Europe, pan Wolfram Schleuter, také vystoupil na mezinárodní konferenci, která byla součástí programu a nesla název Klíčové faktory úspěchu. My name is Wolfram Schleuter. I'm very happy to be here and to talk about key success factors in business and especially as an entrepreneur. And
Specifically, I want to talk about success factors in healthcare, because this is the business we are in. We are a private healthcare clinic in Prague, focusing on boutique healthcare for mostly local Czech patients. And service, in my opinion, is one of the key success factors in healthcare and in business, and I've seen this over and over again as an entrepreneur. I started my first business in Germany when I was 18 years old, and I just finished school, Matura, and one of the first lessons I learned in business to be successful, you shouldn't listen. Because there was everybody around me who told me with 18 years old, you cannot start a business, you need capital, you need investors, you need experience. And so if I would have listened at that time about starting or not starting a business, I would probably have not done it, and would have gone to university and become a doctor, which was my second part, which I was considering. But starting a business gave me the opportunity to shape my vision, and my vision was partly about delivering outstanding service to our customers in all of the businesses I'm doing, and now we deliver great success and service in healthcare. And I think it's down also to understanding that healthcare and service doesn't usually go together very much. Vážení přátelé, věřte tomu, nevěřte, ale je to po 28. Když jsem tady stál poprvé, tak jsem byl takový švarnej junák. Dneska jsem tady z vůle Boží a měli bychom taky stále věřit v to, že poctivá práce je i v době, kdy nějaký influencer si vydělá 1 000 000 za měsíc, jsme v neuvěřitelné společnosti, že poctivá práce, to, co děláte všichni vy, je základ, aby jsme všichni mohli žít dál a tak dobře a lépe, než si žijeme. Gratulujeme k získání prestižního ocenění v soutěži Českých 100 nejlepších 2023 a přejeme řadu dalších úspěchů.